Ahoj, lidé dobří. Máme 8. prosince. Minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem Důstojný stánek Boha. Veliké tajemství, neposkvrněné, učinil Bůh, aby v Panně Marii připravil svému synu důstojný stánek. Vše to bylo ve službě Božího syna. Tímto tajemstvím naznačuje Bůh usměrnění a zdůvodnění, jaké má mít naše snaha o čistotu a vzrůst v milosti Boží. Poslední cíl Bůh. Chráníme se hříchu ne pouze, abychom byli čisti, ale abychom byli důstojným stánkem Boha, který k nám denně přichází. Vtělení Páně bylo první přijímání na tomto světě. Svaté a Boha důstojné. Též snaha o vzrůst v milosti Boží má se nést k tomu, aby duše byla stánkem Božím, co nejkrásnějším. Každý vzrůst v milosti znamená novou nevýslovnou krásu ve svatyni duše. A Kristus Pán jistě velmi požehná a odmění duchovní snahu, která se celé odnáší k němu. A tak žít v blaživé starosti o krásu a výzdobu nitra pro zítřejší příchod Páně. To je krásný a radostný život, v jehož hlasu se ztrácejí trudy všedních maličkostí. Amen.